Klapka, střih. Čau, já jsem Míša z Microfieldu. Tohle je Tomáš, můj brácha. A my jsme se rozhodli vzít nejčastější otázky, se kterými se setkáváme v průběhu let, co vlastně naše firma existuje, a dát na ně odpovědi vlastně takhle ve videu, protože napsaný to někde je, ale video kratší, lepší pro někoho. No, o tom kratší bych si nebyl jistý, ale... No, to je pravda, no, hlavně ty máš tendenci se strašně vykecávat, takže Jenom pojedeme základní otázky, které jsme sesbírali ze sociálních sítí, z mailu a podobně, a dáme na ně, pokusíme se teda kratší odpovědi. Všeobecně teda první, proč děláte tohle, nebo proč děláte Microfield? Tak, to je právě ta nejrychlejší odpověď, že? Přesně na tu otázku, kde se týká věcí, jako jsou smysl a podobně. Takže zrychleně. Před pár lety jsme oba dva měli pocit, i když nechci za Míšu moc tak mluvit, že neděláme věci, které by nám vyloženě dávaly smysl pro naši obživu. A tak jsme si řekli, že by bylo pěkné vytvořit něco, dělat něco, co nám dává smysl a časem nám právě přinese i ten způsob obživy. V tu dobu už jsme tak začínali vidět, že v tom světě chybí jistá soběstačnost, že jsou všichni závislí na věcech, co se odehrávají na druhé straně planety a podobně. A zároveň jsme narazili na fenomén pěstování microgreens. Tak nám přišlo v celku smysluplné právě nabídnout lidem možnost pěstovat si microgreens nebo mít dostupné microgreens, neboť je to součást nějaké soběstačnosti a zároveň by nám to i osobně dávalo smysl. Protože právě tam to propojení s tím koncovým zákazníkem, že lze vidět to, že jsme mu nějak pomohli nebo byli užiteční, zatímco u těch prací, které jsme v tu dobu dělali nebo děláme doteď kvůli obživě, jsme to ani moc tak nemohli vidět a posuzovat. Takže krátce za mě, proč děláme tohle jako Microfield, tak kromě toho, že jsme chtěli asi, aby nám pod rukama vznikalo něco fyzického, protože do té doby jsme dělali služby, tak jsme chtěli udělat taky něco užitečného, co nám dává smysl a co pomůže lidstvu a lidem všeobecně, no, co jim prostě zvýší kvalitu života. Za mě bych to tak jako zahrnula úplně. A tím, že to zvýší kvalitu lidem a života, tak vlastně my z toho budeme mít ten dobrý pocit, že jsme světu přispěli něčím kvalitním. No, právě mysleli jsme si, že tím pěstováním doma dostaneme do podvědomí lidí tu myšlenku, že soběstačnost je možná a i příjemná. A ne naopak, jak se nám všichni snaží říct, že vlastně nejlepší na světě je to nebýt soběstačný, nic nemít a podobně, protože my s tou myšlenkou a s ideou vlastně nesouhlasíme, protože si myslíme, že tím, že doma něco můžu mít, že si doma můžu něco vypěstovat, tak to mě dělá svobodným prostě, no. Takže asi ta svoboda, jak naše, tak našich zákazníků, byla tou velkou motivací. Další otázka. Proč s Microfieldem nevypěstujeme rajče? Nebo asi všeobecně i okurku a plody. Velký zeleniny. Tak od počátku bylo naším cílem začít u pěstování právě něčeho jednoduchého, něčeho, co zvládne opravdu každý a něco, co zvládneme i my sami osobně celé zaopatřit. Což bylo právě to pěstování microgreens, které doma zvládne absolutně každý, aniž by k tomu potřeboval být zkušeným pěstitelem. Zároveň to pěstování microgreens je opravdu oproti pěstování větší zeleniny mnohem méně náročné, právě jak na schopnosti toho pěstitele, tak na zařízení a vybavení k tomu potřebné. K tomu jsou dva hlavní důvody. Každé semínko
jakékoliv rostliny už v sobě má nějaké nutrienty, které dostačují k tomu, aby vyklíčilo a aby vytvořilo první děložní lístky. Ale ta semena už v sobě nemají dostatek živin na to, aby z nich vyrostla kompletní rostlina. Tudíž k pěstování microgreens nejsou potřeba žádná hnojiva. Na rozdíl od pěstování větší zeleniny nebo třeba těch rajčat, kde se i potřebné druhy nutrientů v rámci růstu mění. Druhý důvod, proč je jednoduché pěstovat microgreens oproti rajčatům, je ten, že rajčata k tomu, aby vyplodila, potřebují, řekněme, 10 až 20 násobně více světla i o jiné kvalitě než ty microgreens. Takže abychom mohli indoor pěstovat nějaké rajče, je nezbytné k tomu dodat technické vybavení, které zajistí právě tyto požadavky na světlo, nutrienty a podobně. A ta investice pro zákazníka, pro takové zařízení je řádově mnohem vyšší než investice do schopnosti produkovat microgreens. A zároveň tato řešení pro pěstování rajčat v domácnosti jsou obvykle uspůsobená pro pěstování třeba jednoho rajčete, kdy pěstujete 6-7 měsíců právě jedno rajče v zařízení, které stojí 50 000, které za vás sice udělá všechno, ale potom sklidíte 1 kilo, 2 kila rajčat o hodnotě 100 korun. A to nám prostě nepřipadalo jako smysluplné, zatímco ty microgreens vypěstujete ne za 7 měsíců, ale za 1 týden s mnohem menšími náklady. A tak. A když se něco podělá, tak mě to tak nemrzí, protože když budu 4. měsíc pěstovat rajče a pak, já nevím, vypadne elektrika a ono mi uschne, tak mě to nebude mrzet v rámci microgreens, že třeba zjistím, že 3. den, já nevím, nebo mě vyschl zásobník vody a musím je vyhodit, tak mě to tolik nemrzí, protože za týden mám další sklizeň. Zatímco u toho rajčete už budu na další sklizeň čekat třeba další 6 až 7 měsíců, což si myslím, že pro domácí účely, pokud to nedělám pro svý hobby, že si chci vyšlechtit nebo vypěstovat rajče, tak pro domácí zásobování zeleniny je to moc složitý a je zde prostor pro moc chyb, které jsou třeba právě jenom způsobený výpadkem elektřiny. Takže proto jsme se rozhodli pěstovat microgreens, protože je to jednoduchý, rychlý a to je asi i to, co doma lidi radši preferují než složitosti, co se týče pěstování velké zeleniny. Další otázka. Proč si dokola musím kupovat nové tkaniny? Jo, ještě mě napadlo, co jsou vlastně ty tkaniny. Vlastně, že pěstujeme na konopných tkaninách a zákazníci nebo zájemci se ptají, proč musíme neustále kupovat nové. Tady bych jen na začátek řekl, že ať už pěstujeme ty microgreens v jakémkoliv substrátu, tím myslím hlínu, nějaké právě netkané tkaniny, nějakou kokosovou drť, nebo to může být nějaká gelová média, může to být vata, gáza a podobně. Všechna tato média prorostou těmi kořeny a po sklizni v tom médiu, v tom substrátu, ty kořeny těch rostlin zůstanou. Ten způsob pěstování microgreens v kombinaci s tím, že se sklízejí tak, jak se sklízejí, znamená, že veškerý ten rostlinný materiál, co v tom substrátu zůstane, je de facto mrtvý a začne po té sklizni hnít. Pokud bychom do tohoto hnícího mokrého materiálu naseli nová semena, tak ta začnou plesnivět a budou nepoužitelná. Bylo by to velmi nehygienické a nebylo by to pro zdraví dobré. Proto, ať už používáte jakýkoliv substrát,
je nemožné ho použít, aniž by se například kompostoval, což je zase proces, co může trvat pokud ne měsíce, tak klidně i roky, v závislosti na tom použitém substrátu. Takže všeobecně jakýkoliv médium nebo substrát pro pěstování microgreens není znovu použitelný. Proto ani naše tkanina nemůže být znovu použitelná. Tak ono sice lze pěstovat technicky za to bez takovýchto substrátů, pouze na třeba nerezové nebo plastové mřížce, ale nevýhoda těchto způsobů pěstování je ta, že jsou mnohem náchylnější na chybu uživatele pro pěstování, že ta nerezová mřížka nebo ten plast, pokud na něm ta osiva jsou, může velmi rychle vyschnout nebo podobně. Takže to pěstování na nich je docela problematické a zároveň si vyžaduje pěstování pouze omezeného množství druhů microgreens a podobně, protože nějaké druhy na takových věcech prostě nevyroste. A my jsme chtěli právě dodat takový způsob pěstování, který je, když to řeknu jednoduše, blbůvzdorný a který bude fungovat pro největší množství microgreens, které je možné, aniž by byla právě nutná práce třeba s hlínou, která vytváří nepořádek a která vyžaduje další, řekněme, opatření pro to, aby byla, řekněme, sanitární v té domácnosti. Nebo kdybychom třeba vytvořili jeden typ sítěk bez tkaniny, tak bychom uživatele nutili třeba pěstovat 2 nebo 3 druhy osiv se stejnou velikostí a zbytek by zase nešel. A chybí nám tady jedna důležitá otázka, na kterou jsem teďka přišla. A to je, obroste to, až to sklidím? Kromě hrachu, řekněme, to neobroste. Protože, nebo takhle, aby to dávalo smysl, proč ne, tak je asi potřeba říct, co vlastně přesně microgreens jsou. Microgreens je ve své podstatě fáze růstu rostliny, než začnou růst první pravé listy. Tady ta řetkev, co tady roste, ty první 2 lístky vytvořené jsou děložní lístky. Nad nimi začnou být produkovány už první pravé listy, ale v těch semenech, těch microgreens, stejně není dostatek živin na to, aby ty první pravé listy už byly nějak zdravé. Takže ty microgreens se sklízí v této fázi před tvorbou prvních pravých listů. Tudíž kdekoliv na tom stonku je ustříhneme, tak už není odkud, aby mohly obrůst. Obrostly by právě pouze, pokud by byly ustříhnuty až nad těmi prvními děložními lístky, což například je v celku možné u hrachu. Takže hrách je jediný microgreen, který umožňuje nějaké obrůstání, pokud ho správně sestříháme. Ale zároveň jsme tam pořád omezeni tím, že ta zásoba nutrientů v tom semenu hrachu není nekonečná, takže může nám to třeba obrůst jednou, pár centimetrů, ale potom už bude opět ten růst bez přidávání hnojiva nezdravý a nepěkný. A další otázka je, proč není vždy vše skladem, tím myšleno na e-shopu? To vychází z jisté nepředpovídatelnosti dění a zájmu zákazníků. V kombinaci s tím, jak ten biznis musí fungovat z hlediska jeho ekonomiky. Aniž bychom zabíhali moc do nějakých detailů, tak plácovství, daně a podobně zamezuje, respektive znevýhodňuje firmám plánovat a připravovat se na delší čas dopředu, ale
řekněme, že nutí nebo dělá výhodným to řešit věci akorát tak na čas po kratších časových úsecích. Tudíž, pokud někdy špatně odhadneme zájem zákazníků, se může stát, že nemusí být něco k dispozici. Do toho pak zabíhají právě i ty samé problémy, ale z druhé strany dodavatelů, což dokáže říct i Míša. No, je to jednoduchý tím, že nemáme tisíce kusů všeho skladem, tak a tím, že vlastně našimi dodavateli jsou vyloženě české firmy až na jednoho, jinak všechno je vlastně z České republiky, tak se samozřejmě stává to, že jsou výpadky. Těch výpadků nejvíc bylo poslední 2 roky. Najednou není plexisklo, najednou není překližka, nebo je, ale stojí nesmyslné ceny. Najednou prostě něco dojde, a nebo někdo, kdo vlastně dělá ten náš produkt, tak onemocní. Když je to živnostník, tak je jasný, že nemá žádnou svoji náhradu, takže proto se zdrží dodávka zboží. I když je to menší firma, tak když onemocní většina lidí ve firmě, tak ta firma prostě stojí. Je to přirozený proces a díky tomu se pak stává, že něco na e-shopu není skladem. A pak je samozřejmě i další možnost, a to je to, že my jsme právě neodhadli třeba dobře chvíli a nenakoupili jsme dostatečné množství, a to je vlastně jako naší blbostí. No. Takže další otázka, krásná. Proč jsme tak drazí? Tím je jako myšleno, proč jsou asi ty systémy nebo osiva nebo tak, proč je to tak drahý? To je asi následek našeho prvotního rozhodnutí, proč jsme vlastně začali toto pěstování microgreens doma dělat. Nelíbilo se nám, že jsme ve všem jako společnost závislí na tom, co se děje venku kolem nás. Nelíbilo se nám, že k nám všechno jezdí z Číny, nebo že nám vozí vaničky s předpěstovanou řeřichou z Holandska. Tak abychom nebyli pokrytci, tak jsme chtěli, aby i ten náš systém, který má dát nějakou soběstačnost a nezávislost, pocházel i z místa nám nejbližšímu z České republiky. Bohužel právě toto rozhodnutí, že bude všechno vyráběno, co lze v Česku, znamená i, že musíme platit české platy a české ceny. Druhý důvod, proč nemáme tak nízké ceny, jaké by byly možné například z Číny, jsou ty, že jsme začínali ve své podstatě s nulovým kapitálem, který nám neumožnil přijít s takovými výrobními technologiemi a který nám neumožnil vyrábět a objednávat takové množství dílů, které by nám umožnilo dále takto snížit cenu. Takže to je asi ten hlavní důvod, proč nejsme tak levní. Jednoduše je to naše rozhodnutí v kombinaci s tím, jaké má to rozhodnutí nezbytné následky. Já bych k tomu teda ještě dodala k té otázce, proč jsme tak drazí. Jak nám někdo napsal, tak bych odpověděla, že nejsme drazí na výrobu v České republice, protože ta cena je napočtená tak, aby byla rozumná, ale aby se na ní netratilo, aby se dokázali všechny ty dodavatelé a všechno okolo zaplatit. Takže si myslím, že nejsme drazí, co se týče produktů České republiky. Jsme dražší oproti produktům, které bohužel, nebo bohu dík, to je na každém, co si zvolí vlastně a co chce koupit, které k nám dojedou z Číny, protože my samozřejmě jako Microfield, firma, která je o 2 lidech a prodává desítky kusů nebo má desítky kusů skladem, tak nikdy nemůžeme konkurovat gigantovi, který samozřejmě vyrábí nevím ani kolik stovky tisíc kusů denně něčeho, co si vlastně pak třeba konkurence zvolí, že z toho udělá ten produkt, takže jsou to většinou nějaký misky a podobně. Takže jim konkurovat cenou samozřejmě nedokážeme. A je asi
hlavně co tak na zákazníkovi, pro jakou tu verzi a pro co se rozhodne. My jsme se rozhodli pro to dělat věci v České republice, všechno až na jednoho dodavatele kupujeme od Čechů, českých firm a proto za to platíme tuhletu cenu. No. Ono ještě to souvisí s tím, co jsme chtěli nebo co vlastně chceme zákazníkovi nabídnout. V historii firmy, hledání investorů a podobně jsme narazili, a na to jsme narazili vlastně i z toho, že čistě vidíme, jak to v dnešní době funguje, že se všechno postupně víc a víc stává nějakým předplatným, nějakou službou a podobně. A nám se tenhle trend nelíbil, protože zároveň je anti-soběstačnostní, když to tak nečeským jménem nazvu. A my jsme prostě nechtěli, tak jak se to obvykle dělá, zákazníkovi prodat věc za 300, tím si ho zaháčkovat, ale potom z něj tahat další 200-300 každý měsíc na nějaké opakované službě, která opět by si vyžadovala to, že by každý měsíc, každý 2 jezdilo nějaký auto s jedním balíčkem osiv a tkanin na základě nějakého předplatného. Takže my jsme zvolili tu variantu, že radši nabídneme lidem něco, co se jim dlouhodobě vyplatí v porovnání s konkurencí, pokud opravdu se jedná o pěstitele, kteří chtějí pěstovat pro svůj vlastní užitek. Takže my sice nedokážeme nabídnout prodejní cenu toho systému 300 korun, ale co dokážeme nabídnout je to, že pokud opravdu někdo pěstuje celý rok nebo 2 roky, tak ten náklad je ve výsledku zlomek toho, co u konkurence. A ta návratnost, nebo celkově, když se vám ten systém zaplatí, tak je taky několikanásobně rychlejší než u konkurence, protože my jsme to navrhovali proto, aby lidi vypěstovali skutečně nějaké množství, ne okrasu. Takže... Myslím, že před 2-3 lety se objevila taková první naše konkurence, tak samozřejmě, abychom viděli, jak na tom jsme si od nich pořídili pěstební misku a když jsme ji otevřeli, tak jsme se doslova museli smát, protože jsme viděli misku rozměrem 5kinovou nebo 6kinovou oproti té naší a k tomu bylo množství osiv ještě poloviční oproti tomu, co je na obdobné ploše nás, zatímco ta pořizovací cena byla stejná jako za vypěstování celé té naší jedné misky. Takže tomu jsme se chtěli vyhnout v tom, co děláme. A poslední otázka, která se taky týká ceny prakticky, tak ta je, proč nedáváte velké slevy? To se opět týká víceméně té předešlé otázky z hlediska odpovědi. To je, že ta cena, za kterou my ty věci prodáváme, je napočítaná tak, aby pokud bychom microfield dělali na plný úvazek, nám tyto prodeje a ceny dokázaly dát živobytí. Nic víc, nic míň. Takže ty ceny už jsou tak nastavené, aby zaplatili to, co musí zaplatit z hlediska daní, dodavatelů, nákladů na pronájmy a podobně. Tudíž jsme nechtěli kalkulovat už s tím, jaké můžeme nebo nemůžeme dávat slevy, protože tam se jedná opět o techniku, kterou moc dobře známe a které se nechceme účastnit. A to je to, že moc dobře vidíme, jak jsme učeni, obzvlášť v Česku, všechno prodávat přes nějaké slevy. Kdy však se sami podívejte, jak to funguje. Pokud vydá Lidl nějaký leták se slevami,
tak jsme prostě tady naučení počkat na tu slevu a koupit až ve chvíli, kdy se ta sleva 30-40% objeví. A toto prostě nechceme dělat. Stojíme si za tím, že ta věc má tu hodnotu, jakou má. A o to... Já bych jenom ještě dodala, že proč nedáváme velké slevy? Protože ta naše cenová politika nebyla takhle postavená. My bychom mohli dát třeba 90% slevu tím, že bychom nesmyslně zdražili produkt, tak jak se to běžně dělá. Ale my s tímhletím nesouhlasíme a jak si říkal, tak za tou hodnotou toho produktu, tím, že jsme nad tím strávili 5 let, tak si stojíme. Tím, že máme český dodavatele a českou výrobu, tak za ním asi taky stojíme. A nestojíme si za tím, že bychom tady uměle vyvolávali nějaký nesmyslné ceny a z nich potom slevy jenom kvůli tomu, aby jsme někoho donutili si koupit, protože teda vlastně tím pádem, ať si microfilter koupí ten, kdo ho opravdu chce a ne kvůli tomu, že je něco ve slevě. Takže asi tak.